Začíná pravidelný páteční magazín U nás v kraji. Pojďme se podívat na stručný přehled reportáží. Jihočeští zastupitelé schválili rozpočet na příští rok. Ve Vimperku nedávno dokončili revitalizaci veřejného prostoru před stadionem. Proměna prostranství je patrná na první pohled. A nový kriminální seriál je zasazen do jižních Čech. Těšit se na něj můžete už po novém roce. Hlasování o rozpočtu kraje na rok 2023 proběhlo na letošním posledním zasedání krajského zastupitelstva velmi hladce. Zásadní připomínky k jeho sestavování nepřicházely ani z řad opozice. Nejvíce peněz půjde v příštím roce do dopravní infrastruktury, která je pro koalici prioritou. Rozpočet v navrženém znění podpořilo celkem 43 z 52 přítomných zastupitelů. Jihočeský kraj bude v příštím roce hospodařit se schodkem ve výši 1,35 miliard korun. Ten kraj plánuje pokrýt z finančních rezerv. Rozpočet podpořila na čtvrtečním zasedání většina přítomných zastupitelů a kritika nepřicházela ani z řad opozice. Dobrá zpráva pro Jihočechy je, že i přes růst cen energií všechno bude fungovat. Lidi se dostanou do práce, děti se dostanou do škol, důchodci se dostanou na nákupy, záchranka bude jezdit, střední školy budou učit, silnice budou opravený, budou vyčištění, budou upravený, všechno bude fungovat tak, jak má. Přesto si nevezmeme žádnou ani jednu korunu úvěru. Kraj navíc v příštím roce plánuje rekordní investice, které stejně jako provoz všech krajských organizací neohrozí ani rostoucí ceny energií. My jsme se snažili ve vztahu k našim příspěvkovým organizacím vystupovat tak, aby samozřejmě jim garantujeme, že jim zaplatíme veškeré náklady na energie. Nicméně chceme motivovat k tomu, aby byli maximálně šetrní a úsporný, takže jsme jim zatím do rozpočtu přiznali částku na energie ve výši 80 až 85%, s tím, že když přijdou a budou chtít dofinancovat, tak nám musí nejdřív prokázat, že šetřili, jak mohli, aniž by to samozřejmě snížilo komfort a poskytované služby a v případě, že nám to prokážou, jak jim to dofinancujeme, tak tomu je právě mimo jiné slouží ta rezerva plus. Nelze předvídat, co se příští rok stane, kdo se zmázní, kdo zase bude válčit, tak proto si tam necháváme tato zadní vrátka ve výši 350 milionů korun energetické rezervy. Vedle toho se nám podařilo připravit rozpočet s investicemi skoro 4,7 miliardy korun, což jsou úplně největší investice, které kdy v historii kraje byly. A daří se nám plnit ty investice, které slíbíme. Letošní rok poprvé se nám podaří srovnat to, co se minulým vedením nevedlo, že se vždycky naplánovaly investice a nakonec se nedělaly. V letošním roce jsme naplánovali investice za 4 miliardy a skutečně splníme. To je strašně důležité, takže ty peníze se utrácí a lidé kolem sebe mohou vidět, jak ty stavby vyrůstají. Ta dotační politika kraje je opravdu ve stovkách milionů korun, ani jak není omezovaná i přes ten nárok na ty energie. A trvá krajský investiční fond v rozpočtu 230 milionů korun a díky němu opravdu rostou ve všech těch městech a obcích sportovní haly, školky, školy a další zařízení. Takže ten rozpočet je velmi proinvestiční a co je podstatné říct, nemáme žádný úvěr, nepotřebujeme ho, hospodaříme tak, že si peníze půjčovat nemusíme a i přesto, že velmi pravděpodobně splníme všechno, co jsme Jihočechům jako koalice slíbili a ty stavby v roce 2024 nejdále zahájíme, tak přesto nebudeme žádný úvěr potřebovat a měli bychom předávat dalšímu vedení kraje ten rozpočet stabilizovaný a dokonce ještě s nějakou finanční rezervou. Stovky milionů korun kraj i v příštím roce uvolní na dopravní stavby. Z těch nejzásadnějších můžeme jmenovat například dokončení jižní tangenty na obchvatu Českých Budějovic, dokončení obchvatu Vlachova Březí na Prachaticku, zahájení obchvatu Kaplice na Českokrumlovsku, obchvat Žáru na Českobudějovicku i příprava dlouho očekávaného jižního obchvatu Tábora. To jsou stavby, na které se prostě tady roky čeká. Teď máme 100 milionů korun jenom na projektovou přípravu podjezdu pod nádražím. Ono všechny ty stavby připravit prostě trvá nějakou dobu a já mám radost toho, že se nám to vede, že v těch harmonogramech, jak jsme to lidem slíbili, to prostě plníme a postupně odkrajujeme. Je to jedna z věcí, na které si zakládám, aby ta naše koalice to, co slíbí, prostě splnila. Z těch dalších investic je to například výstavba domova pro seniory v Jindřichově Hradci, modernizace domova pro lidi se zdravotním postižením v Mačkově nebo rozšíření muzea Jana Žižky v Trocnově. Teprve před pár dny dokončila stavební firma práce na revitalizaci veřejného prostoru před vimperským zimním i letním stadionem. Nové prostranství vyloženě prokouklo, svůj podíl na tom nese i Jihočeský kraj, který se na revitalizaci finančně podílel nemalou měrou.
Revitalizace původního prostoru před Vimperským zimním i letním stadionem byla podle starostky potřeba už dlouhá léta. Už v roce 2016, kdy jsme to koupili, jsme zahájili projektovou dokumentaci, ale vzhledem k majetkoprávním vztahům jsme to nebyli schopni realizovat, dotáhnout do konce dříve tu projektovou dokumentaci. To se nám podařilo až v loňském roce, kdy jsme měli právoplatné územní a stavební povolení, a proto jsme se rozhodli, že ho to dáme na příští rok do investic. Celý projekt podpořil také Krajský investiční fond, který se na finančních nákladech podílel nemalou měrou. Akce navíc navazovala na loni dokončenou rekonstrukci přilehlé ulice 1. máje. Je to velký veřejný prostor, my jsme s tímto prostorem pracovali ve spolosti s urbanisty a architekty a na sebe to navazuje. Pro nás je to velmi důležitá dopravní tepna pro celý Vimperk. Samotné prostranství před zimním a letním stadionem se může nově pochlubit téměř 50 parkovacích míst. Na několika místech je prostor osazen zelení a nechybí tu ani lavičky pro odpočinek. Dneska je to takový ucelený prostor, kde můžeme si říci, že to velmi prokouklo a bude to ozdobou našeho města. Stavební práce trvaly necelý půl rok a vyšly na 12 milionů korun. Kraj kromě loňských peněz poskytnutých na zmiňovanou rekonstrukci ulice 1. máje přispěl i na tuto letos navazující akci dalšími 5 miliony korun. Místo zločinu České Budějovice, to je název nové kriminální série, kterou můžete sledovat na obrazovkách České televize každé pondělí od 2. ledna příštího roku. Seriál se natáčel dle námětů skutečných zločinů po celém jihočeském kraji. Po místech zločinu v Plzni a Ostravě se děj seriálu přesunul do jižních Čech. Nové epizody kriminální série se natáčely nejen v jihočeské metropoli, ale také na Šumavě, v Táboře nebo v Třeboni. Tvůrci vycházeli ze skutečných zločinů. Kriminalitu na jihu Čech ale museli posílit i o případy, které pozbírali po celém Česku. Víme, že ne úplně všechny zločiny, které v seriálu budou se v jihočeském kraji odehrály, ale nebudeme z toho divákům nic prozrazovat a myslím si, že se můžou těšit na úžasné mordy, přestože ten jihočeský kraj je krásné, klidné a bezpečné místo. Všechno, co jsem viděl, se mi mimořádně líbilo a scenáristi nebývají obvykle spokojení lidi. A já si myslím, že to bude velmi dobrý příspěvek k žánru detektivek. Diváci měli možnost v českobudějovickém kině Kotva předpremiérově zhlédnout jednu ze 13 epizod s názvem Anděl v laguně. V něm skupina dokonale organizovaných lupičů krade bankomaty. Zažili jsme vytrhávání bankomatů pomocí dodávek a pomocí terénních vozidel. Zažili jsme i případy, kdy poté, co se pachatelé bankomatu zmocnili, tak ještě na silnici sypali kovové ježky, aby znemožnili pronásledování. Místo zločinu České Budějovice natočili Jiří Chlumský a Jan Hřebejk. Kapitána Michala Hudce stvárnil Leoš Noha. Je to takový roztomilej ňouma, který má rád pivo. 13-dílný seriál bude vysílat Česká televize každé pondělí večer už od 2. ledna příštího roku. V rámci programu na podporu audiovizuální tvorby přispěl na natočení nové krimisérie také Jihočeský kraj. To, že společnost Artur Krenský Films nás požádali o tu podporu, kterou my jsme ve dvou částkách vyjádřili necelým milionem korun, si slibujeme propagací jižních Čech, a to nejenom centrálně Českých Budějovic, ale i třeba Tábora, Třeboně, Borových Lad, ale celé Šumavy. A já věřím, že právě nám to přiláká i naše návštěvníky do jižních Čech v rámci rozvoje cestovního ruchu. Krajský magazín právě končí. Jeho další vydání vám přineseme zase za týden. Mějte se krásně a brzy na viděnou.